Dneska se zopakujeme pár otázek s Petrem. Takže Petro, mám pro tebe první otázku. A to je ze stránky Náhorní NSFV. Mám to tam říct? Takže doufám, že Petro na plese je jeden velký vtip. Určitě ne. Myslíš? Co s ním jste? Dobře. Petro mi neodepisuje a chci s ním fotku. Mrtko, nevíš, o co přicházíš. Co bys na to řekl? Ty lidem neodepisuješ, nechci si s nima fotit. Vypípáš to? To víš, že? Dobře. Za mě je pes sračka. Ale jestli tam bude Pedro, nabíhám hned. To je jasný, budu se na to moc těšit, budu rád, když tam někoho takhle uvidím. Přizvěděj k mega bych prcal Terezu Bršovou. To se tam lajknul. Pedro mi přijde jen jako vůči postava akce. No. V podstatě by se to tak říct dalo. No spíš bych asi řekl tvář. Jako já nevím, jo. Ale já se třeba Pedra často poslouchám i doma, ale Bubblegum není špatný. Tak určitě není špatný, já ho mám osobně rád. Asi nejradši ze všech těch triků, co jsme udělali. A jaký jsou vlastně vaše triky? Takže Bubblegum, je to tak Bubblegum a Pius Canus. Měl byl Pedro něco s 16 letou, moc bych chtěla. Petro, kolik je let? Bude mi 20. A jako další otázka je tady, kdy budeš mít nějakou další song? Tak pracujeme už na tom, plánujeme něco, teďka budeme vytvářet text a pak už se jenom budeme domluvat na tom, kde to releaseneme. A máme tady poslední otázku na toho Petra. Ty králo! Tady Petro! Ne, ty se do toho neznáš, tohle je osobní. Pojďka. To je máma, tohle budeš milovat. To je díky. Jsi fakt super, já jsi tam tě miluji. Já to fakt pokračuji. Ne. Chápete to? Stává se vám to často? Jo. Pak tu máme další dotaz od jeden... Na to se dá říct, že nevím. To se stává často, když jsou lidi v přítomnosti. No, no, jsem z toho úplně vezl. Dáme v černobílem, to bude super. Jo, tak jo. Uvidíme.